Čus lidi, tady je Wolverine.cz a zdravím vás na svém kanále u hry Criminal Case. Myslím, že se to tak jmenuje. A jdem zase na druhou misi, kterou máme tu hosta. No, mám tu svého hosta, který se jmenuje Velký Vlk. Jeho kanál bude v popisku. Možná. Určitě. Aby jsem schopný ti to celý vzkazit. No jo, zase Nemel. Ty jsi kdo? Já jsem tam ten vzduchu. Co? To jsem já. Tak já to dělám narychlo, lidi. A jmenuji se GGG. Já jsem Holmes, ty jsi GGGčko. Nejsi žádný Holmes. V tomhle videu mi lidi říkejte Holmes. Lidi říkejte mu pošu. Tak jo. Takže Jde to něco vzít jako důkaz? Takže o co tu jde? Vhána jde vzít jako důkaz. Dobrý. Jo, je to vyšetřovací hra. Ani nevím, musím najít nic, co jde vzít jako důkaz. Ani ten revolver. Nic nejde vzít jako důkaz. Takže nejsou důkazy. Můžu vyplýtvat, jo, slunce jde. Ty jsi našel slunce? Lidi, já vím, že to je to anglicky napsané hand. Co je hand? A ty máš omezený čas? Ne. Co mi to tam skočilo? Co je hand? Já vím, že jsi v té hře mám říkat Holmes. Co jsi našel? Kýbel. Aha. Co je hand? Zapnu inteligenci. Přestaň, co je? Jo, ruka. Kej je co? Co je kej? Nějaký jako kej. Užiju. Kej je klíč. No tak mám všechny důkazy. No díky. A kdy mi to pošlu na účet? Přestaň. No tak to mám málo, protože jsem to využil dvakrát. Takovou mám. To je nová mise? Jo, asi jo. Říkal, že v každém videu jen jednu misi. Ne, není ještě nová. Musím pokračovat. Jako našel jsem jen ruku. A klíč? Našel jsem klíč, ale hlavně ruku. A ruka by měla mít ještě víc častí. Můžu tak já? Stůj tu a zkus. Teď bychom měli být v koupelně. Jo, jsme v koupelně dokonce. Takže, co asi půjde vzít? Mrtvole. Tělo člověka. Continue. To máš napsáno. Nějaké zase body sav. No, co to je? Nemůžeš tak. Nějaké chosravé. Tak jo. To vypadá. Buk. Co tam zase skočilo? Počkej, teď. Buk, knihu mám najít. Tak ji najdi. Ten, kdo tu má jako Tu sepe ještě. Tak vyčen, nevím. To je nech, to je travunka. Jo. Tak jsem to dál. A teď tam zase pustí. Ne, já chci vidět, kolik dostanu. No, tak to uvidíš, ale s mých rukou. Ten mám vidět. Nevím. A kde mám tak? Počkej! To jsem všechno našel. Jo. Všechny důkazy. Koho asi mohli zabít? Přestaň.
Jo, splněno. Go. Ne, nejdřív udělám... Nejdřív takhle. A to ty kde děláš? Počkej, to už jsme dělali. Lidi, tak to je poprvé, co fakt nevím. Aha, jo, to musím ještě získat další to. Takhle mise je vždycky moje. Ne, Já už vím, co má mačka. žádné takové. A to je jiné. Nechceš pomoct. Pásek, tak nepomáhej. To už vidím. Logicky. Klobouk. Ale takové škábance na stěně. No, to je jak ty víc škábance na stěně. Jo, ponožku. Cigaret. Kde je? Nevím. Počkej, stříkačku, jestli nemůžeš jít. Nemůžeš. Jo, obraz. Kde je ta cigareta? A to je. Takže to bude zřejmě kuzel. Tak tenhle úkol bude asi o dost jako než ten. Takže začneme tímhle go. Cože? Co to tam psané? Mám odejít? Já musím v těch misích ještě něco dohrát. Jestli chceš odejít, můžeš. Já možná potom odejdu, no. Jo, a možná se Tak lidi, tahle mise bude asi trvat dlouho a možná to pak rozdělíme na 2 díly. určitě už k nám dochází čas, třeba. Je pravda, že jsme tak nesvětli. To jsou jako nejde vzít. Lidi, a na mém kanálu bude Skyblock na mobilu. Až to natočíš. Ano, protože jste zkázal. Neříkej to. Jestli chceš furt říkat takový blbosti, tak nebudeš v mých videích. To je nějaký... Co to ten kej? To už jsem se jmenula. Klíč. No jo, klíč. Kladivo. A to není ono. Když to je humor. Já to najdu. Ne, ty nehledáš nic. Víš to? Co? A jo, kuželku. To je strašně důležité, ale teď kde je to humor, to kladivo. Už to zvětší jako nejvíc, co to je. A to je. Lidi, já už bych to ukončil, za chvíli bude možná. Start. Brácho, už bys měl končit, podle mě. No, asi už ještě ne. 10 minut už točí, ale jako 11, jo. Sakra, to jsem zase zmáčkl. Hok zpět. To musíme asi ještě počkat, než skončí bitva. Můžu si počkat. Tak zatím můžu zkusit go. Počkej, cože? Já už bych to ukončil, brácho. Ukonči to. Konec. Já už bych to ukončil. Přestaň, nebo vypadni. Říkám, že točíš dlouho a
A potom ti to nepůjde. Nesmíš mít, víš, že nesmíš mít delší než 15 minut. Ale to ještě není 15 minut. Tak, co to zase budeme trápit? Zase budeme jiný věci. No, slunce, pták. To se může takhle zjišťovat. Počkej, co to bylo? Ale, raketa. Tady se. Já už vidím. Nechce mě to nechat. Klobouk, jasný. Konec. Jak se jmenuje, Petříku, ta hra? Jak se jmenuje ta hra? Jak to mám si, kdyby někdo to vědět? Já si musím najít co? Na seznam, jo? Pak si tam dám. No. No. Jo, tu mám si skládat to. Co to děláš? Co dělám? Tohle měl v oblečení. To je nejhustší. Nějaký zlatý zub. Lidi, já to zkusím dochát, možná to bude jen advokát. Kolik myslíš, na který už to dál na YouTube? Teď. Teď? Tak, nashledanou lidi.